Máme to tady k dispozici čtyři možnosti, které bych představila. A potom vám vysvětlím, jak bude ten hodina, hodina a půl, jak to bude probíhat. Takže první hodině bych chtěla omluvit pana Štefana z Tartuskovské části Míše, protože dneska byl ráno poslal od do nemocnice. Říkal, že máme vysvětlení zkušení věci. Zaskočilo, takže vás všichni zdraví, ono vám se tím nebude. Místo jste Josef Semáček, místo starosta městské části Míšin. Tak to je paní architektka Markéta Hoskovcová, vedoucí územního rozvoje a výstavby úřadu městské části. Pak je tu Pavla Dombrovská za zastoupení Líše Vysoké. A pak je tu paní architektka která vlastně byla taky s spoluautorkou připomínek aktualizací toho plánu. A jelikož těch plánů je hodně, tak zkusíme přesně objasnit ten stav. Bude to probíhat tedy tak, že budeme mít vstupy ve třech blocích, a vždycky po každém bloku bude pět minut na dotazy, které budou sloužit k vyjasnění toho, co bylo řečeno. Je možné, že bude ještě nějaká otázka, která bude zodpovězena později, takže v případě, že padne nějaká taková, tak já ji zaznamenám tam a vrátím se k ní na konci, kde bude velký prostor pro diskuzi. Takže budou tři části vstupu, dvakrát diskuzi, po pět minut části pro vyjasnění toho, co bylo řečeno. A potom otevřeme volné pole do diskuze nebo pro otázky, abyste odcházeli s tím, že víte, co se děje, jaké jsou možnosti. Tak předám slovo. Tady vás tady přivítá za vedoucí územního rozvoje a výstavby nově, takže pro mě je to to první vystoupení veřejné a ráda vám představím vlastně lokalitu Kostelíček z hlediska územního plánu a jejich různých vstupů. Připravila jsem si takovou prezentaci pro vás a ráda bych to uvedla trošičku pohádkově, protože lokalita Kostelíček je doopravdy nádherná. Byla jsem se tam podívat, je to úplně úžasné místo. A takže začněme pohádkově z hlediska územního plánování. Platí, ještě neplatí, někdy v daleké budoucnosti možná bude platit. Takže zatím jsme v platným územním plánu města Brna, který platí od roku 1994. Druhý dokument, který máme, je návrh změny územního plánu města Brna, aktualizace, která se nazývá aktualizace územního plánu města Brna. Ta prozatím neplatí a není zatím známo a není, kdy bude vydána a schválena. A třetí dokument, připravovaný územní plán města Brna, který vlastně rozsudkem, vidíte, ze 21.6. zrušil nejvyšší správní soud nadřazenou dokumentaci zásady územního rozvoje Jihomoravského kraje. A prozatím proces pořízení nového územního plánu nebyl ukončen, ale činí se pouze kroky, které jsou do doby schválení nových zásad územního rozvoje v souladu s upraveným zákonem. Takže to jsou tři dokumenty, o kterých se dnes budeme postupně bavit. Začněme lokalita Kostelíček v širších souvislostech. Když si ukážeme městský úřad pro Líšeň, kaple Panny Marie a samotná lokalita Kostelíček. Když pokojneme trošku výš a podíváme se, tak vlastně ulice Kobecká, Podlesná, Kostelíček a Knísova. Tak to chvíličku vás nechám, abyste se podívali. A jdeme na první dokument, to je platný územní plán. Od roku, jak vidíte, 1990.
máme nádobovou plochu a zde strop plochy čisté území. Takže toto je míst platný územní plán, podle kterého náš stavební úřad se řídí. Můžete si vysvětlit ještě, co znamenají plochy čistého bydlení. Připravila jsem se vlastně souhrn toho, co znamenají plochy čistého bydlení. Tady je důležité slouží pro bydlení. Ale pozor, jak se vidíte, podíl hrubé pohlavní plochy bydlení je větší než 80%. Co to znamená? To znamená, že každý dům má určitou plochu a z té plochy 80% musí být pro bydlení. Další přípustné využití můžou zde být kromě pro bydlení obchody a nerušící provozovny služeb. A tady je důležité sloučící denní potřebám obyvatel předmětného území a jednotlivá zařízení pro administrativu. Podmíněně mohou být přípustné i jako monofunkční objekty. Monofunkční objekty znamená, že vlastně to může být pouze ta jedna funkce. Takže už zde se nebavíme o bydlení, ale může zde být malá ubytovací zařízení do 45 lůžek, nerušící provozovny obchodu veřejného stravování a služeb, stavby pro kulturní, sociální, zdravotnické, školské, sportovní učiliště, středisek pro mimoškolské školy. Takže toto, když se vrátíme znovu ještě jednou na obrázek, toto vše je povoleno plocha v čistém bydlení. To jsou ty, já tady ukazuju tady ty oranžové. Když si ukážeme tady ty růžové, tak to je bydlení čisté, to je stávající. To je vlastně zakresleno, mělo by to být aktualizováno, jaký je nyní stav. Ale myslím si, že tak úplně aktuálně to není. Ale když si ukážeme, tak tato a tady ta druhá oranžová, taková výrazná, to jsou nádrobové plochy. Ale i v nádrobových plochách je možné stavět v dnešní době. Tak, posuneme se dál. Když se podíváme na to, v roce, a to nemám chybu, 2001, omlouvám se, v roce 2001 byl navržen regulační plán pro lokalitu Kostelíček a tento regulační plán, upřesněme, zatím není platný pro rozhodování území, protože nebyl schválen zastupitelstvem města Brna, který je nadřazený vlastně nad městskou částí Brno Ryšeň, a zastupitelstvo tento regulační plán neschválilo, a proto my jako stavební úřad nemůžeme se tímto regulačním plánem zatřídit, což je pro nás velmi stěžující a právě o tom je naše dnešní debata. Ráda bych předala nyní slovo paní architektce, která by vám podrobněji představila regulační plán. A potom bude asi krátká diskuze, abyste se nezeptali mě a v případě ostatním mohli zeptat v souvislosti platného územního plánu na jednotlivé detaily. Já jsem teda občana Míšina a určitě nepracuji, ale dostala jsem se vlastně k tomu regulačnímu plánu z toho důvodu, že jsem sledovala to, co se připravuje jako aktualizace územního plánu pro město Brno. A tam byly některé změny, které nás dali k tomu zjistit, jestli toto území už někdy bylo odborně nějak zpracováváno. A zjistili jsme, že opravdu už asi v roku 1997 vlastně ateliér KOA, je to vlastně pan architekt Karel Menšík, pan architekt Sáhorad
Kováčík zpracovali tento regulační plán a velmi podrobně se tím muzeem zabývali, kde čekáme podporu, kde byly samozřejmě tlačení k tomu prověřit takový rozvoj toho území, který by nenarušil dominantu zdejší části, naší věště a to postavičku. Důležité asi je říct to, že regulační plán je velmi důležitý nástroj územního plánování, protože už velmi podrobně řeší využití pozemku, jejich účel, stanoví prostor pro uspořádání toho území, to znamená, jak to území může být, kolik může být nadzemních podlaží, je stanovena stavební čára, uliční čára, jsou tam stanoveny také zásady, jak udržet charakter toho území, jak ho rozvíjet jeho hodnoty a naopak vylepšit třeba některé nedobry toho území. Regulační plán je samozřejmě dokument závazný dalším schvalovacích procesech, ale jak už říkala paní Archivka Moskovcová, sice byl tento regulační plán zastupitelstvem městské části vnitřně schválen, ale už neprošel zastupitelstvem města Brna. Takže dneska mluvíme o plánu, který neplatí, ale je to jediný dokument, který toto území odborně nějak zpracoval. Takže já jsem vás chtěla hlavně provést trošku vědním plánem, protože je to vlastně dáno na papíře. Víme, co se tam může dít nebo nemůže a může se k tomu vy jako vlastníci těch pozemků vlastně nevyjadřovat. Toto je jenom takový přehled tady toho. Tady jsme opět zase v tom území obecká, kmysová, podlesná, kostelíček. A je to širší pohled z toho důvodu, že jsou tady vidět vymezené obytné plochy. A tady zpracovatelé navrhují rozvoj toho území taky funkcí čistého bydlení. Teď jsme se dostali do blížšího měřítka, zase se zorientujeme, tady je ulice Podlesná, obecká, kostelíček, Sova. Tento návrh přináší novou jakousi komunikační síť do území a navrhuje zástavbu, která odpovídá měřítkem i prostorovým uspořádáním vlastně hmotám, které v tom území už existují. Jsou to buď domy samostatné, jednotlivé, nebo řadové, nebo dvojdomky. A zároveň stanovuje, to mě na další kresle, že byste se na to dívali, protože tyto kresy byly vidění na stránkách městské části Líšně, tak stanovuje indexem číslem hustotu zastavění tohoto území. Existuje velmi důležitý obecný regulativ prostorového uspořádání území a je to takzvaný index podlažní plochy a o ten nejvíc šlo právě v té aktualizaci územního plánu města Brna. Ten index podlažní plochy je vlastně jakási limita, která stanoví hustotu využití té plochy, stanoví tedy výšku té zástavby. Protože matematicky je to dáno jako podíl plochy v metrech čtverečních hrubé podlažní plochy k zase v metrech čtverečních základní ploše. Když to převedu, je to jde o to, že sečtete všechny hrubé podlažní plochy nadzemních podlaží a vidělí se to vlastně takzvanou funkční plochou nebo tou základní plochou, plochou pozemků, na kterých se to nachází. Doplním. Já mám připravenou prezentaci dále k aktualizaci přesně obrázkově, aby to bylo jednoduše vysvětlovalo index podlažní ploch, takže teďka je to berte jako informaci a já to za chvíličku vysvětlím i z obrázky, aby to bylo srozumitelné. Úplně původně ta regulační studie stanovuje pro tato území ten index podlažní plochy 0,5. Pro přehled okolních území mývá teďka ještě stále 0,2. 0,3.
plán samozřejmě počítá s tím, že lidé nadstavují a zvyšují stavby, takže tam 0,5, ale v aktualizaci se toho plánu se nám objevilo 1,2. Proto vzniká celá vlastně následná reakce. Dále bych chtěla říct, že tento regulační plán ještě postupuje, a sice postupuje v tom, že tady taky kolem ulice Knajsovy navrhal plochy čistého bydlení. Důležité je, že on drží funkční využití stále jako plochy čistého bydlení a jsou to rodinné domy. A stanovuje velmi důležitými limitami index považených ploch na 0,4 až 0,5 maximum. Dále stanovil maximální počet podlaží, vynacení podlaží a stanovil taky sedlové střechy, poutové střechy. To bylo celkem citlivé řešení pro toto území. Tady jenom pro představu je ještě jakási axonometrie, kdy vidíte, tady jsou domy kolem podlesné s plochými střechami. Tady jsou rodinné domy, které jsou samostatné, potom jsou tady domy řadové a na hraně, která potom je mezi ulicí Knejsovou a ulicí Podhorní, která až tady vlastně vidí, že ve svahu, tak jsou vykreslené ještě tyto řadové domy. No a důležité je si uvědomit, že tato ulice Knejsova drží vlastně tu spodní hranici, asi si uvědomujete tento trojúhelník, který potom, který se dostává na postrček, tak je to vlastně ta spodní pata toho území. Nejedná se o další zahrádky, které postupují jako staříčku. To je velmi důležité asi říct. A co ještě důležité, že museli tyto architekti v té době ověřit dálkovými zápisy do fotografií. Ty fotografie samozřejmě jsou staré, ale toto je pohled z Lepin, což je za Šuchovoucová, ve směru na Podolí. Tady vidíte tu její zástavu, která byla jen dvou podlaží se sedlovými střechami a dominantní stříček, který je zachován. Dále je to pohled od chmelnice, zase kostelíček a tady ta zástavba. Ona je tam zkreslená, je vidět, že není nějak razantní, ty hmoty nějak nevyčuchují. A to je tady od ulice Bufkova. Zase kostelíček a vůbec se tam neobjevují žádné vysoké. Takže regulační plán už vyplatí, to bylo důležité. Takže tady v této úvodní části jsme si měli vyjasnit, o jaké území se jedná. A v následné části se budeme bavit o aktualizaci a o technice, která byla výši, o jaké změny šlo. Takže v tuto chvíli bych se chtěla zeptat, jestli máte nějaký dotaz tady k tomu, co zaznělo, to znamená, jestli vám je jasné, jaký je rozdíl v těch dokumentech, jestli tam to je nějaká nejasnost a hlavně o jaké území se jedná. Tak jestli máte k tomu dotaz, tak se teď nezmíně. Já mám dotaz v tom smyslu, jestli je uvažováno v tomto území prostě s individuální výstavbou. Jste do mikrofonu, prosím, celý dotaz. Já mám dotaz, jestli prostě je uvažováno s individuální výstavbou prováděnou nikoliv developerským způsobem. Čili myslíte, že si majitel třeba postaví domeny s touto... Úřad, praxe byla taková dříve, že úřad vykoupil pozemky, rozparceloval a provedl sítě a následně ty pozemky byly prodány prostě teda s tím inženýrskými sítěmi. Takže by vás zajímalo, jestli je možné jako soukromník takhle získat parcelu a na tom stavět? Ano. Já si dovolím reagovat a odpovědět. V žádném případě městská část nemá v plánu území v současné době zastavovat. Městské části tam dokonce nepatří žádný pozemek. Patří tam tři pozemky, které dostalo zpátky město Brno od řádu Borovnějek v rámci církevních restitucí. Všechny ostatní pozemky, o kterých se dneska bavíme, tak jsou soukromé vlastnictví, to znamená, to vlastní soukromí lidé.
Ta doba, kdy obecní úřady vstupovaly do developerských projektů tím, že skupovali pozemky, provedli tam dopravní infrastrukturu, kanalizační sítě a tak dále, ta už dneska není, čili záleží čistě na majiteli pozemku, jestli to developerovi prodá či nikoliv, jestli se developerovi podaří zkoumit nějaký ucelený kus, který by následně rozdělil na menší parcely, zasíťoval a provádal tam výstavbu developerský. Čili jinými slovy, obec do toho určitě zasahovat nebude a v případě, že vlastníci sami těch pozemků to developerovi prodají, tak se může stát, že by tam stavil ten developer. Díky za odpověď. Ještě nějaký dotaz, co se týče máme v návrhu index
Takže proto je regulační plán správně, protože územní plán platil od roku 1994, regulační plán vznikl v roce 2001, takže dodržuje návrhové ploše, když si ukážeme, tak máme tam 2,4 index podlažního. Může to být vysoký. Přejdeme k aktualizaci a tam já mám to vysvětlit přesně, ono nedá se říct, že to může být vysoký. Mám příklad, ukážu vám, ne, takhle neexistuje. Vysvětlím za chvíli, jestli index podle žlutko, můžeme přejít, ale jestli má ještě někdo v platném území u plánu nějaký dotaz. Já bych se chtěl zeptat, jestli jste uvažovali o tý, kam to jezdit, ale už teď, že každé má přeparátky třeba věci auta a ty silnice dneska už se tam nedá projít. Jak to tady bylo víc? Uvažovali jste o tom něco? Já tam jestli vás můžu požádat. Městská část tam nic stavět nebude. Jenom abychom si to vyjasnili. Jestli tam někdo něco bude stavět, tak to budou majitelé těch pozemků. A ti musí přemýšlet nad tím, jakým způsobem to vyřešit dopravu. Výhoda regulačního plánu, který byl zpracován, na který jsme se bývali, když je to rozvržené ty domky a komunikace a tak dále, je právě ta, že teď já už to zkusím teda rozvržet územním plánem a regulační plán, to je vlastně součást územního plánu za určitých legislativních podmínek s tím, že ten regulační plán je mnohem více dopodrobná než územní plán. Územní plán vám vezme nějaké území, nakreslí tam nějakou barvu a řekne, to je červená, tady se může stavit. A víc se o to nezajímá. Regulační plán, ten vzniká z toho důvodu, aby se to území konkrétně řešilo, aby se řešilo doprava, povrchové vody, kanalizace, aby se nestalo to, co se nám dneska prostě v Jižní už na několika místech děje, že se někde něco postaví, neexistuje tam regulační plán, a my pak následně tady řešíme, že přijdou občané, kteří tam bydleli už 50 let předtím, a najednou jsou vyplavování a tak dále a tak dále. Jsou s tím zbytečné komplikace. Takže to je rozdíl mezi regulačním plánem a územním plánem. Nicméně, to je nástroj radnice k tomu, aby aspoň trošku se snažila dohlídnout na to, jakým způsobem ta výstavba tam má probíhat. To není nástroj, který říká, že tam radnice něco bude stavit, v žádném případě. Ale samozřejmě radnice také musí respektovat práva vlastníků těch pozemků. A jestliže tam někdo má dneska pozemek a v 94. roce, což už je 20 let, se schválilo, že na těch pozemcích se může stavit, tak 20 let to území už mohlo být zastavěno. A já si myslím, že je dobře, pokud se ten regulační plán obnoví, pokud se aktualizuje, udělají se k tomu veřejné debaty, budou pozváni všichni, kdo tam vlastně okolí ví, nebo komu na tom okolí tam záleží, a vyjádří se k nějakému novému návrhu regulačního plánu, a ten se potom pokusíme nechat odsouhlasit na zastupitelstvo města Brna, což je podmínka pro to, aby ten regulační plán byl závazný pro rozhodování našeho stavebního úřadu Krtiniště. Aktualizace, o které budeme mluvit právě paní Soukromé.
Takže já bych nyní navázala na to, kvůli čemu jsme se vlastně tady asi sešli, to je aktualizace nebo celkový název je to změna územního plánu města Brna, aktualizace územního plánu města Brna. Je to takový složitý název, protože je to velmi složitý dokument. Takže když se podíváme, tak zastupitelstvo města Brna na svém zasedání 19.12.2008 schválilo záměr, takže už i tento dokument se zpracovává dlouho. V čem spočívá ta aktualizace? Aktualizace územního plánu města Brna spočívá převedení platného územního plánu, to je ten, který jste si nyní ukázali, to je jeho závazné a směrné části do podoby stanovené stavebním zákonem. Změnil se nám stavební zákon nyní a vlastně celá aktualizace se musí převést, aby byla platná do aktuálního stavebního zákonu. Druhá část aktualizace byly jednotlivé změny územního plánu dle zadání. Co bych tady chtěla vyzvednout? Byl hotov návrh územního plánu, ke kterému radnice městské části, hned ukážu proč, podala hned k návrhu námitky, protože zde, když se podíváme na ulice Obecná, ulice Kostelíček, zde nám vznikl místo bydlení čistého, bydlení v bytových domech a navýšil se nám ten index podlahových ploch. Takže zde bych chtěla tady městské části poděkovat za to, že velmi rychle zareagovali a podali námitky proti tady této změně. Dne tyto námitky nebyly vzaty v potaz a dne 4. února 2014 proběhlo veřejné projednání. Ale zatím, tak jak to opakujeme stále, platí ten platný, ten první územní plán. Toto zatím ještě není znám, který byl schválen. Tady jsme správně. Ukažme si teď, už se dostáváme k tomu indexu podlažní ploch. Ukažme si, já tomu už říkám kouzla a čáry. Index podlažnosti není nic jiného, než matematická čísla, která se dají různě spočítat a různě přizpůsobit. Tak, co zde vidíme? Je zde buď saxofonista, anebo krásná dívka, tady má oko, nos, pusu a vlasy. Takže to je jenom tak pro zasmání. Nyní přistoupíme k těm číslům, protože to opravdu to není vůbec jednoduché. Tak jak zmínila už tady paní architektka, index podlažní plochy. Takže je to počet metrů čtvereční hrubé podlažní plochy na metry čtvereční základní plochy. Co je hrubá podlažní plocha? Považujeme půdorysná plocha všech plných nadzemních podlaží staveb, včetně konstrukcí a za plné nadzemní podlaží se to každé podlaží mimo průchrovy a pozemní podlaží. Když si to ukážeme na naší lokalitě. Regulační plán, který jsme si tady před chvílí představili, představuje nízkou zástavbu na celkové ploše, kdy index podlažnosti dodržuje zatím 0,4, který jsme si ukazovali v platném územním plánu, to byla ta diskuze předtím. Nyní, tady to vidíte, 0,4, nyní se dostáváme do indexu podlažních ploch 1,2. Bytová zástavba, a můžou tam být jakékoliv bloky, větší, a teda když už to přeženeme, můžeme tam mít i na celkové ploše klidně i výškový. Takže proto je pro rozhodování stavebního úřadu důležité vlastně dokument, ten regulační plán, který jsme si tady ukázali. Protože radnice městské části s tím nesouhlasila s tou výškou té zástavby, protože je to opravdu v té lokalitě nesmyslná tak vysoká zástavba, tak došlo k dohodovacímu řízení, jmenuje se to dohodovací řízení za přítomnosti pana starosty, kterému vlastně, co je dohodovací řízení městská část, bylo líšení, projednával návrh změny aktualizace územního plánu města Brna a zastával jiný názor, to jsme si teď vysvětlili. Status města Brna, který upravuje vztahy městských částí a statutárního města, ukládá v případě nezhody povinnost uspořádat tzv. Dohodovací řízení. 7. dubna proběhlo dohodovací řízení,
kterým se podařilo zabránit navýšení podlažních ploch. Takže i nadále nám zde platí index podlažních ploch, ten nízký, který byl v tom platný 0,4. A z ploch bydlení bytových zdobek se nám to posunulo do bydlení kombinovaného bez určení převažujícího charakteru. Klidně si můžeme vysvětlit, co to je. Ale říkám, tady dneska jsme tady kvůli tomu, abychom si vysvětlili, že vlastně radnice udělala spoustu práce a určitě i za pomoci vlastně aktivistů, kteří rozhodně pomohli. Tak já jsem Pavla Dobrovská a jsem to samozřejmě Lišní sobě. Když jste zakládali toto sdružení, tak jedna z věcí, kterou jsme si i zakoupili do stavu, bylo to, že chceme ochránit zajímavá a hodnotná města v Týšni a myslím, že jsme právě na Kostereček, protože to zrovna bylo období, kdy se dělal územní plán nový a vzhledem k tomu, že už naštěstí nejde na začátku 90. let, kdy se o tom nikdo zřejmě nedozvěděl, že jisté plochy byly ze zeleně převedeny na stavební, tak my už se o tom dnes dozvídáme. A to teda hlavně bohužel díky neziskovým organizacím, jsou nesadnutí a tak. Tak to se v tom vyzná, to pozná i ze strany magistrátu, kde to je nějakým způsobem zveřejněno, ale já jsem tam třeba kdy se to nepodařilo najít na stránkách magistrátu. Nicméně jsme se dozvěděli o tom, že se v aktualizaci územního plánu změnil, jak se ten plán a z rodinných domů, které tam byly původně navrženy, tak se můžou stavit bytovky. A protože souhlasím s paní architektkou, že městská část zareagovala správně, že prostě podala připomínku vůči tomu navýšení indexu, tak v podstatě my jako občané máme zase, taky my jsme úplně bezmocní, nemusíme jenom čekat to, co udělá městská část, ale my máme taky nějaké možnosti, jakým způsobem reagovat. A ta reakce je, že můžeme podávat připomínky a námitky k územnímu plánu, pokud zrovna je to období, kdy je to možné. To samozřejmě je nutné, abychom se o tom dozvěděli, což taky dá určitou práci se o tom dozvědět, že zrovna teď je to období, kdy můžeme podávat připomínky a námitky, ale nějakým způsobem jsme se o tom dozvěděli, takže jsme vypracovali námitku zástupce veřejnosti, což je za Lišní sobě, jsem zástupce veřejnosti já. Zpracovala ji Martina Alačinová, tedy architektka Uřitinová, mě pomohla s formulací a v té petici jsme vlastně žádali podobné věci jako městská část, to znamená snížení toho indexu podlažních ploch, aby tam nebylo možné stavět bytovky, ale jenom rodinné domy, takže je to takhle. A pak jsme ještě poukazovali na to, že vlastně občané si ne úplně všichni vyšší přejí, aby vůbec tam něco stavilo, protože ještě v roce 2011 existovala právě ty petice za zachování zeleně v té oblasti. Což není úplně, mě bylo vysvětleno, že to není úplně reálné, protože ten proces vykoupení těch pozemků, které jsou teďka stavební plocha a vrácení do zeleně, by znamenalo zaplatit těm majitelům rozdíl té ceny, což by vyšlo na mnoho milionů, takže údajně tento proces není úplně reálný. Takže jsme tou petici jsme hlavně reagovali na to, aby teda, když už tam něco má být, tak aby to nebyly ty bytovky. A pak jsme teda poukazovali na význam toho místa, že to je kulturní památka a je to prostě, my se tam chodíme na procházky, máme tu nějaký osobní vztah a prostě nechceme, aby to místo bylo nějakým způsobem zasaženo necitlivou výstavbou. Poutní místo taky věřící, jak to jste říči. Poutní místo, ano, to tam určitě máme v té tradici. Máme to tam, můžete se. No a teď vlastně, myslím si, že i kvůli tomu jsme nějak iniciovali tuhle debatu, protože si myslím, že je velice důležité, abyste se, nebo abychom my se o to neustále zajímali, protože tlak těch stavebních firm a developerů je obrovský. A samozřejmě, že využijí každé možnosti, jak bude co postavit, protože samozřejmě ta logická je nebo zkrachovali, takže prostě se snaží. No a my jako občané zase se musíme snažit o tom, abychom se o těchto věcech dozvěděli a nějakým způsobem na to reagovali, pokud nechceme, aby nám
protože si myslím, že to, co teď děláme, když se tady scházíme, protože o tom mluvíme, je určitá ochrana toho místa, aby prostě ti, kteří o tom rozhodují, věděli, že my o tom máme zájem a že nám není jedno, co se s tím místem stane. Takže proto i tato naše aktivita. Veškeré ty věci, které se týkají Kostelíčku, tak pokud máte zájem o další materiály, tak jsme se snažili jsme se to... Snažíme se to nějakým způsobem zhromáždit ty materiály na nezávislém webovém portálu Vyšní. Taky to bylo jediné médium, které jsme zveřejnili tedy tu texté námitky, což nám velice překvapilo, protože během týdne se to rozšířilo po celé Vyšní a podepsalo to téměř 1300 lidí. Což je v Brně asi 40 zástupců veřejnosti a takhle početnou petici, co by asi druzí nebo třetí, jako nazbírali hodně podpisů právě díky tomu portálu a díky občanům, kteří skutečně se přesvědčili o tom, že o tom místo mají velký zájem, protože prostě se aktivně zapojili do sběru podpisů a fungovali. Děkuji paní Tišerové, že nás razu důchodců, kdo byla 80 podpisů. A děkuji všem tady z těch, kdo jste sbírali podpisy, takže jste se nějak zapojili. No a už to zůstane není. Jo, já jsem vám jenom chtěla ukázat, že byste měli zájem o další materiály, tak na tom portálu Vyšší se snažíme tedy zaznamenat i ty kroky radnice. Je tam odkaz na dohodovací řízení pana starosty, je tam odkaz na text naší petice, prostě nějak se snažíme zhromáždit tam materiály a taky se snažíme jakoby sehnat nějakou skupinku lidí, která by byla ochotná se o tuto věc aktivně zajímat. Pokud se chcete nějak dál o to zajímat, tak chcete dostávat informace o tom, co se děje v Kosteličku, tak bych vás poprosila, abyste mi třeba dali na sebe mailový kontakt a já se vás zařadím do nějakého kolečka. Nicméně ještě tady položíte, co se bude jak svítit dál. Já jsem byla v tom veřejném projednávání té aktualizace, kterou tady pořádal magistrát města Brna, čili město, protože ti o tom rozhodují. A vlastně tam se nic podstatného neřeklo. Tam se prostě představili nějaké zrolouce, povídalo o tom, co znamenají ty fleky a ty různé barvy a ty čáry, což jako my tomu až tak moc nerozumíme. A k těm dotazům konkrétním, proč to, jak se má změnit, tak vlastně prakticky jako až tam nedošlo, anebo to bylo řečeno velice tak jakoby plošně, že prostě vyšší budovy jsou užitečnější, protože je tam městská doprava, tím pádem se chrání životní prostředí a ve Vídni je to tak vyzkoušený. Prostě odpověď tady tohoto typu, takže bylo evidentní, že vlastně asi ti, co vytvářeli ten územní plán, tak se úplně detailně nezabývali těma jednotlivostma, které třeba zajímají právě nás. No. A teď vlastně tu aktualizaci bude schvalovat zastupitelstvo města Brna a nevíme úplně kdy, bylo to být v květnu, pak zase údajně to bude ještě posunuto. Ještě takže to, že nějaké združení typu nesehnutí to prostě celý zhodí u soudu, protože tam údajně bylo mnoho procedurálních chyb a nebylo to projednáno s veřejností a celý je to takový nějaký divný, takže prostě se snažit i jakoby celou tu věc zhodit, což zase jsou nešťastní architekti, protože jsou tam určité nutné změny, které by bylo dobré, kdyby byly schváleny. Takže ten proces takovým způsobem probíhá a myslím si, že můžeme teď před volbama fungovat tak, že když se budeme zajímat, tak prostě ti politici budou taky nějakým způsobem se snažit a budou námi inspirováni naším zájmem, budou inspirováni k tomu, aby se snažili vymyslet nějakou variantu, která se nám potom všem nějak bude líbit. Ten mě připomínku, když vás nebudu respektovat, tak mě pohrozně, že se tady celá ta stará Vyšiň a tady ta nová Vyšiň od těho Brna odtane. Tak jsme vyzvané. Jsme odtane od Velkého Mezliříči Krahová, nebo tam, nebo od Valeského Mezliříči, nebo se odtrhlá na Vodře s vámi, tak co? Tak si myslím, že to je zajímavá myšlenka. A potom se těším na městských částech, že bychom si skutečně schválili. Když tady ukázíte, jak to bylo. Rozhodně to není špatná myšlenka, podívejme se na noci, co nemají se špatný. Za zvážení by to možná stálo. No, tady fabriku, zeto, kdyby nám tady dávali a tu českýma vydání, tak co? Já myslím, že bylo super, když jste šel na zasedání. Já to klidně Romanovi ostavím, kdyby vám to mě řekl, já se to jenom neznala. Já bych to tam vypísli. Bylo to dobrý, když jste šel
sedmý, vlastně na hranu Moravského krasu, když se běžte podívat, prosím vás, však oni, když nás to znají, v údolí už to tam pomaly se nedá ani nic v sobotu a v neděli. To je samozřejmě, ta oblast stejná už je přetížená, ničená. Podívejte se, co udělalo jenom... Podívejte se, co udělal Vyšenský sídliště tady s Hádám. Tam rozstával Rýkovic, tam rozstával Koniklic. Dneska tam neroste nic. A nebo dívejte se, co udělali na Horníkovi, u nás, bez nás, bez radice, tam ty čtyři bloky. Tam se vykácel takový borový lesopark. Čili by snad to největší vliv. To jim prodal Belkrediova, že nic jiná. Paní Zala. Prodal to, pak vedí tomu protestovat, že bylo obsahní, že? To je pravda. Jo, ještě, teď teda prostor se pro dotazy k tomu, co to dělá. A potom ještě bude poslední část, protože ve hře je pak i, nebo ve hře to, co ještě, proč je třeba mít dělí, tak je ještě návrh nového územního plánu, tak o tom potom ještě padne slovo, tak jenom, aby se vědět s vás činá. Já bych se chtěla zeptat, jestli je nějak jednoduše vysvětlit, které ty pozemky jsou vlastně vyhozeny ve vlastnictví města Brna a které jsou ještě vlastnictví soukromníků a jednotlivých majitelů. Číslo
má bude 30 ten podávají krok, pokud má 3, má pak obecná, má všech do desná je radovka, poměrně musí se zastavit nám, proč to mít o rodinný domicí a dáte tam dvojka, máme 12,4. To by znamenalo, že buď ty domy budou tak zahuštěný, ještě by se radovka na to desné, no buď vyšší, tak proč má 4, proč index větší, jak je fakulí, o desetem podávají. Proč tam není vláda, kdo byla třeba na aspektu? To úplně zastavit. Já zkusím krátce zareagovat. Především to, že to nevyřeší jednu věc. Ani ta současná zástavba nesplňuje ten index podlažních pohodů na jednu hodnou. No díky tomu, že lidé postupně ty domy zastavovali, a že si nová patra potřebuje tak dále, tak ten index je to porušen a je to vlastně vyšší. Co se týče toho zrovení toho indexu 2.4, který je navržen v tomto, a teďka stále se díváme na regulační plány, tak to je neplatné, ve stávajícím území plánu je tam 2.4 a tam hrozně záleží na tom přepočtu, to se bude vlastně velikost celého pozemku, který máte, a k tomu je ten poměr, který k tomu zastavíte a na rozhodách povraží. A ten index 2.4, když máte, kdybyste měli celé to území spojené do jednoho velkého celku, tak tam postavíte třeba u mě 3-patrný, 5-patrný dům. Ale pokud to budete mít třeba na 400 metrové válcovy nebo 500 metrové, tak tam samozřejmě už 4-patrové postavíte. Protože podle toho my se můžeme rozhodovat, tam můžeme nastavit správný index podlažních ploch a díky tomu, že to bude pro nás závazný podklad, který musíme respektovat, tak je to, pak už se tam nebude moc stavět nějaká jiná zástavba, než vy budete chtít. Právě proto říkám, jsme se tady sešli, aby jsme se pokusili domluvit na postupu, že by se aktualizoval regulační plán, který jsme tady nastínili, ale neříkáme, že v této podobě. Takovým způsobem, že to v první řadě nezáleží na městské části, protože vlastníkem těch pozemků je statutární město Brno a i když by městská část na svém zasedání zastupitelstva přijala usnesení, že nedoporučuje městu Brno prodej, směnu, šerování těchto pozemků, tak je možné, že to město Brno může udělat. A proč je důležité to, co začala mluvit paní arkitektka Hoskovcová? Ohledně aktualizace toho regulačního plánu. My bychom příště chtěli, a těch lokalit je víc, není to jenom Kostelíček, zpracovat podrobné regulační plány v určitých rozvojových území. Týká se to právě té Kostelíčku, ulice Střelnice, kde je velký tlak na výstavbu a těch míst je ještě více. A právě tím pořízením regulačního plánu bychom tomu chtěli bránit, respektive nastavit tam tak tvrdé podmínky výstavby, aby obec s tím neměla žádné problémy, aby nebyly problémy s povrchovými domy, s komunikacemi, s dřevěnskými sítěmi, aby ten regulační plán, ten poměr té výstavby do toho území byl schválen na zastupitelstvo městské části a zastupitelstvo města Brna, čemuž by předcházely veřejné debaty kolem každé té konkrétní lokality. Já osobně si pamatuju, v roce 2001, když se schvalovalo na místním zastupitelstvu tento regulační plán, tak jsem tady byl, bylo to tady vyvěšeno na takových velkých panelech, chodili tady na ty lidi, všichni se na to dívali, vyjadřovali se k tomu a tak to tenkrát v tom roce 2001 schválili. Nevím, jestli ti lidé, kteří tam bydleli v té době,
jestli k tomu vyjádření souhlas, nebo jak to bylo, je to už přece jenom skoro 15 let zpátky. Jo? Ale čili ten nástroj té městské části je právě v tom, aby se ten regulační plán pořídil, aby se dobře prodiskutovalo, a je to jediný regulativ, který umožňuje nám, občanům měště, si říct, jak to území může vypadat. Žádný jiný nástroj nemáme k dispozici. Jestli můžeme teďka pokračovat v tom, co máme nastíněno, teď bychom si měli ukázat, jak by to vypadalo ve třech variantách vlastně nového územního plánu. Tak, připravovaný územní plán. Není to ta aktualizace. Aktualizace je pouze změna. Tak jak jsme si ukázali ze začátku ty tři dokumenty, takže teď jsme, nyní jsme u toho třetího. Takže zastupitelstvo města Brna dne 25.26.2002 schválilo záměr pořídit pro Brno nový územní plán. Zadání územního plánu města bylo schváleno, dodělává se tam ještě vlastně nejdříve v územním plánu dvě varianty, nyní už máme také ten koncept je zpracován ve třech variantách a byl dokončen v únoru roku 2010. Veřejné projednání toho konceptu proběhlo 22.2.2011. Ale tak, jak jsme si říkali na začátku, tento nový připravovaný územní plán rozsudkem ze dne 21.6. zrušil nejvyšší správní soud nadřazenou dokumentaci zásady územního rozvoje Jihomoravského kraje, bez kterých nebylo možno pokračovat dál v pořizování tohoto nového územního plánu a nyní jsou činěny pouze kroky, které vlastně vedou bez jejich stavebního zákona. Takže de facto je tam nějaké, pokračuje se sice dál, ale už nejsou rozpracovávány dál ty tři varianty. Když se podíváme na první variantu, tak opět zde máme bydlení, R znamená rodinná zástavba kompaktní a výšková úroveň. Nyní už zde není v novém územním plánu, není index podlažních ploch, ale jsou zde čísla a číslo 2 znamená výšková úroveň zástavby 3 až 10 metrů. Okolní B lomeno D 2, to znamená rodinná volná, výšková úroveň zástavby 3 až 10 metrů. Kompaktní, co znamená kompaktní? Dvojdomky, řadová zástavba a rodinná volna jsou vlastně samostatně stojící rodinné domy. Toto je varianta jedna. Tak jak jsme si říkali, koncept má tři varianty. Nyní jsme ve variantě dva, kdy se nám situace neliší. Opět bydlení, rodinná kompaktní, bydlení, rodinná volna dva. To znamená, pohybujeme se výšková úroveň zástavby 3 až 10. Třetí varianta, opět stejná. Tady jsme si chtěli ukázat jenom to, že doopravdy i nový připravovaný územní plán počítá s výstavbou v této lokalitě a tak, jak jsme si řekli před chvílí, doopravdy jediným nástrojem, který nám pomůže jako úřadu ovlivnit výstavbu, podobu výstavby, je aktualizace regulačního plánu, pořízení regulačního plánu, který bude za vaší pomoci zpracován a který nám pomůže jako závazný dokument rozhodovat o tomto území. Někdo z pana jistě doplnit ještě něco? Tak v tom případě teď úplně mohl mít prostor pro diskuzi, že jsme řekli, jestli bylo řečeno, co bylo naplánováno, tak nevím, kdo byl první. Dobrý den, já jsem jmenuji Zavřel a chtěl bych se vyjádřit kratičce tady k tomu novému územnímu plánu. On sice není jasný, jestli vůbec bude schválen, ale když jsem se k němu vyjadřoval před třemi lety, tak jsem si udělal takovou tabulku, ve které jsem sečetl počet obyvatel, které má lišení nyní, což je řekněme 27 až 28 tisíc,
kolik mě má jedna jediná ta oblast, která se jmenuje Líšeň 3, což je sídliště plánované, řekněme, mezi Líšní a Podolím. Ta má necelých 8 000 obyvatel. A dohromady všechny ty rozvojová území, včetně tady toho Líšeň 16, čili Kostelíček, mělo mít, nebo mohlo mít v Líšni kolem 19 000 obyvatel. Navíc, proti stávajícímu stavu, 27 plus 18 tisíc je prosím 45, jestli počítám dobře, to je více než Znojmo, Hodonín, Břeclav, Blansko. Jenom to samotné navýšení, jenom všechny ty rozvojová území v Líšni mají 18 tisíc, nebo skoro 19 tisíc, to je prosím více než má Veselí nad Moravou, Kyjov, Boskovice, Kuřim, Ivančice a tak dále. Myslím si, řekněme, že starosta a celý zastupitelstvo to dělá poměrně rozumně, že se snaží, aby k takovémuto extrémnímu, úplně nesmyslnému nárůstu nemohlo dojít. Ale přesto jedna z těch lokalit se nepodařila zachovat ten index podlažní plochy, a to sice za Holzovo, tam asi místo starosta ví detaily, já to přesně nevím, ale tam opravdu došlo k navýšení, k takovému, k jakému Brno tlačí v té lokalitě Kostelíček. A mně to připadne naprosto nehorázný, protože i když tady padlo, že index podlažní plochy je pouzdení, a jestli se na to podíváme ze strany, já nevím, saxofonisty anebo krásné dívky, ale ve skutečnosti reálně 0,3 na 1,2 znamená z největší pravděpodobnosti přibližně trojnásobné navýšení počtu obyvatel. Ano, můžeme se bavit, že místo 30-40 metrových bytů bude mít single jedna jediná osoba, 120 metrových byt, možná to tak bude, ale reálně si myslím, že to bude spíš ten trojnásobek. To znamená, jestliže nás tady město k něčemu takovému nutí, považuji to za naprosto nehorázné, a přestože svatoplukovy pruty a podobně to určitě platí, tak já bych tlačil i na to oddělení od Brna. Kde tam někdo z těch starých Knížňáků nebo ze Skvíště tam bydlet, to by zase byli určitě zbohatlící, spekulanti. Jo, a tady ti ta stará zastava to odnese. A odnese to teda Moravské krásky, a teda krajná oblast. Je to tady přiletě. Můžete mi něco dodat? Já se děkuji moc krát za vyjádření podpory a ještě bych chtěla i tady vyzvědět to, že na spoustě lokalit, protože samozřejmě Kostelíček nebyla jediná lokalita, kde zastupitelstvo usilovalo o snížení, nebo městská část o snížení indexu podlažnosti. Vy asi máte přehled, víte, že těch lokalit bylo podstatně víc a určitě v některých zase se to povedlo. A no, jasně, rozumím, ale já jsem taky zastupitelstvu děkoval, osobně starostovi, řekněme, ale prostě ty počty obyvatel jsou z mého pohledu nehorázný, už jenom kvůli tomu, že v Brně ubyli tisíce obyvatel, a chápu, že chceme všichni bydlet krásněji, více a ve větších bytech, ale prostě desítky tisíc v Líšni je moc. Takže právě proto i znovu ještě se vrátím, proto tady vlastně dneska prodiskutováváme regulační plán, který se snaží, že jakým způsobem může zastavit a aspoň v této krásné lokalitě. Děkuji. Vezměte právě v potaz ty důsledky na to životní prostředí. Když pan Zavřel tady vykládá o té přelíděnosti obyvatel. Už teď, prosím vás, tam... Já myslím, že to se tady zhoduje, že právě hledáme způsoby, proto tady můžete dopustit tady nějakou výstavu vůbec, jo? Protože to není tam někde, že když si stavíte někde v Modřicích, tam nějaký sklady a takový, když tam byla nejvolodnější půda tam mezi náma, jo, ale tady máte moravské krás a berte to, že je to chráněná jiná oblast. Chráněná oblast Hády, ta horní planina. To ať oni tam trošku se probudí na tím městě, taky to zastupitelstvo. To není jenom tady obydlení lidí, ale to je tady ochrana tady té lokality. Je to vlastně jižní cíp moravského krasu. A jde to tady údolí říčky, ale to až tam nahoru, že? Proto jsme tady právě. Proto jsme spojili ty zmíněné věci. Já přinám slovo, protože tady byl dotaz dříve.
Příjemný podvečer. Já se vlastně nechci ani zeptat, já bych jenom chtěl zrekapitulovat tu situaci za nás. Já jsem popravdě řečeno měl strach, že tady dneska dojde k bitce mezi částí, která bude křičet, že chce prodat svoje pozemky, aby z nich měla peníze na tom kosteličku, a potom z části obyvatel, kteří budou říkat, my nechceme, aby se tam stavil. Jsem šťastný, že, anebo aspoň to tak vypadá, že jsme tady ti, kteří nechtějí, aby se tam cokoliv dělo, cokoliv stavilo. Já samozřejmě rozumím tomu, že pokud tam někdo má svou zahrádku a najednou z toho vzniklo stavební místo, tak chápu, že třeba si tam bude chtít postavit rodinný domek. Tomu rozumím a ze srdce mu to přeju. Zamýšlím se spíš nad otázkou, tady byly fotografie, jak paní architektka promítala na začátku, jak se změní pohled na kosteliček. Docela jsem byl překvapený, že ten pohled se až tak strašně nemění. Otázka, jak to bude v realitě, ale prosím vás pěkně, chyběl tam jeden podstatný pohled, a to je od hřbitova. Běžte se podívat na Líšeňský hřbitov a běžte za pomník padlým ve druhé světové válce a podívejte se na kosteliček. Neuvidíte ho. Tam byl postavený jeden jediný dům za hřbitovní zdí a ten kosteliček už nevidíte. Čili troufnu si, nebo spíš netroufnu si říct, jak bude vypadat pohled na kosteliček od hřbitova, když tam bude taková zástava, tak jak tady různě se o tom mluvilo. Tak to je jedna věc. Že je to naše asi víc než rodinné stříbro a všichni tam chodíme rádi a jsme šťastní, že ten kosteliček máme, na tom se taky asi zhodneme. Ale prosím vás pěkně, my jsme s Martinou Lacinovou Svobodovou, která tady sedí před asi rokem, rokem a půl, třemi lety, už ono to letí, tak jsme se zúčastnili jednání magistrátu města Brna, kde jsme podávali nějakou námitku, bylo to ve spolupráci s Pavlou Dombrovskou, podávali jsme tam námitku a byl tam hlavní architekt města Brna, myslím, nebo prostě lidé, kteří se o to starají na tom magistrátu. No, na začátku to byla taková vlídná debata, kdy se s námi bavili trošku jako z hlupáky, protože prostě my nejsme stavaři, nejsme architekti a přiznám se, že spousty věcí nerozumí. Po dost takovém ponižujícím jednání, když to tak zhrnu v jedné větě, tak poslední argument byl ten, kde jste byl, pane a paní, v roce 1994, kdy se schvaloval pozemní plán města Brna. Tehdy jste se měli vyjádřit. Prosím vás pěkně, přiznám se, že v roce 1994 jsem měl asi tak jako vy všichni tady zhromážení úplně jiné starosti. A ten samotný závěr, to samotné takové ne úplně teda úctivé jednání, mě vybízí ke konstatování. A to sice, že bych hrozně rád poděkoval všem těm, kteří vyvinuli velkou aktivitu tady v této věci v těch posledních letech, měsících, týdnech a dnech. Že bych rád poděkoval zástupcům městské části, konkrétně panu místostarostovi a starostovi a všem dotčeným úředníkům, protože tady byly takové vášně na začátku, ale prosím vás pěkně, to jsou lidé, kteří stojí na naší straně. Ten jakoby nepřítel, ten protivník, to je v této chvíli tedy magistrát města Brna. Řekněte, prosím vás, 94. roku, kdo tam byl u vlády? A to je poslední věc. Svoboda, to je poslední věc. Tak tady není, jsme mám upičitý, má tam zamětlý. Ani nechci hodnotit paní Lastoveckou, ale spíš chci tak jako tiše mezi námi rozšířit myšlenku, abyste se zamysleli nad tím, kdo byl na Líšeňské radnici v tom dotčeném období. Proč tito politikové tehdy neudělali takovou veřejnou debatu, jako je dneska, jako je poslední dne? Protože se nás to prostě bezprostředně týkalo. Protože informace se dají, jak víme, moc pěkně utajit a moc pěkně zamést pod koberec. Čili moje závěrečné konstatování, jak nezdržuju, je to, abychom všichni velmi pečlivě sledovali práci politiků, kteří nás zastupují, a abychom všichni velmi pečlivě, zejména v nastávajících komunálních volbách, volili. Protože to jsou ti, kteří za nás rozhodují, to jsou ti, kteří rozhodují o tom, třeba i co se bude dít na kosteličku a jinde v Líšni. Tak bylo to trošku delší teda, ale promiňte, se to zdalo důležité. Tam nechal hydrologický průzkum nechat dělat
a zjistil si, že jsou tam tehuté písky a vůbec se na nich nedá stavět. Takže na toto vůbec nepadl nějaký dotaz, nebo vysvětlil, jestli k tomu něco víte teda. Samozřejmě v rámci toho nového regulačního plánu víme o tom. Právě proto v rámci toho regulačního aktualizace regulačního plánu by byl vlastně dělaný nový hydrobiologický průzkum a vlastně celé rozhodně by se podrobně prozkoumalo, co jste se jakou úplnost a podobně, takže víme. A totiž není možnost odvodnění na nikam, tam vlastně není tam vlastně odvádět vodu. Není možnost odvodnění vlastně, není tam odvádět vodu přes tu obecku. Ta obecka byla spravována asi před 5-6 rokama, když si dělala kanalizace, možná 8. A tím pádem je to vypočítaný jenom na ty domy obecká povesná a vtíká se tam k nám z vrchu 2 ulice. A dál teda bych chtěl vidět, jak by se to posilovalo. Protože pokud tam chcete výstavku 100 nových rodinných domků, což je 300 obyvatel, a už narážíme na síť, ať to je elektrika, ať je to plyn, ať je to kanál, ať je to cokoliv. Ale to je služnost, tam je jednosměrka. Právě proto jsme se dneska tady sešli, protože ten nový regulační plán je toto všechno prověřil. Dopravu, podloží, odvodnění, inženýrské síky. Vlastně všechno toto by se nově prověřilo a toto všechno by ten nový regulační plán, který vlastně městská část posiluje, by vyřešil a samozřejmě veřejně s vámi projednal, že byste dobře uznali a budete se tomu vyjadřovat. Mě by, jestli můžu, já bych nějak osobní dotaz, který jste si nějakou dobu schválil, co teda mohu jako občan Líšín dělat pro podporu místní rezidence, aby mohla tento regulativ, který je nastaven, vlastně jedním, jak jste říkala, udělat? No, tak určitě jako chtít ho po zastupitelích, který si občan hovil, protože samozřejmě to pořízení toho regulačního plánu bude stát nějaké peníze, kdo to za nás zaplatí, jako třeba město Brno, to si ho musí platit sami. Za mě osobně můžu říct, já to preferuju nejenom v lokalitě Kostelíčku, ale i v jiných dalších lokalitách. A prostě jsem pevně přesvědčen o tom, že to je jediný možný způsob, jak se bránit nějakému masivnímu rozvoji, jak se bránit nějakému neuváženému rozvoji, které by to území mohlo nějakým způsobem zdevastovat. Takže napsat zastupitelům, že chcete, aby se ta aktualizace regulačního plánu provedla a požadovat to. A můžu ještě, já určitě nám pomůže i místní iniciativa, protože my jsme vlastně už tyto regulační plány žádali a zatím nám byly zastupitelstvé města Brna neschváleny. Byly přímo vyřazeny. Takže opravdu budeme potřebovat vaši pomoc, aby jsme měli podporu jednak vašich zastupitelů a jednak určitě různých iniciativ, které nám pomohou dobrat se cíly, aby lokalita Kostelíček byla i nadále krásná. Dobrý večer, pan Seříková. Chtěla bych vás upozornit na jednu důležitou věc, která si myslím, že nepadla ohledně nového územního plánu města Brna, kde ve všech třech variantách, a chtěla bych navázat na pana Zavřela, nový územní plán města Brna spočítá s tím, že nová bytová výstavba v Brně je všechna lokalizována právě na území Líšně a na to území mezi Líšním, Podolím a Slatinou. De facto jiné plochy pro bydlení nové území plánu města Brna neexistují. Takže tady do tohoto hustě zabydleného území vlastně Brno přesunuje všechny plochy pro bydlení. Pak bych chtěla upozornit na to, na nebezpečí, které plyne z regulačních plánů. Víte, regulační plán prosazujete, ale stejná skupina architektů udělala regulační plán ve Slatině v roce 1994. Stály kolem 1 000 000 Kč ty plány a všichni dnes víme, jak tam ta situace vypadá. Přijde do vedení radnice, noví úředníci na stavební úřad a regulační plány se absolutně nedodržují. Prostě developeři koupí pozemky a staví si to, co chtějí. Existuje tady součinnost mezi stavebními úřady městských částí a stavebními úřady magistrátu, takže je zcela nemožné do tohoto procesu jako občan vstoupit.
žádat to, aby regulační plány, tak jak byly za velké peníze městskými částmi vypracovány, byly dodrženy. Takže je to určitá cesta, ale protože vím, že tato cesta úplně nefunguje, že není možné ty regulační plány prosadit, nehledě k tomu, že vlastně ani neexistují účastníci stavebních řízení, kteří by byli ochotní do těchto procesů vstupovat, tak bych chtěla radnici navrhnout, aby udělala prostě průzkum u majitelů pozemků, kterých se tato dnes projednávaná změna územního plánu týká, jestli souhlasí s tím, aby na těch pozemcích byly nadále stavební plochy nebo nebyly. Protože taky tady nebylo řečeno, že podle nového stavebního zákona není obec povinná platit za změnu územního plánu, pokud se plocha změní. Že prostě pokud se stavební plocha změní v nestavební, takže by to stálo obrovské miliony, ale to by ty majitelé museli požádat. Podle mě by teď bylo důležité, aby se udělala doopravdy u všech majitelů těchto pozemků nějakou formou ankety, průzkum, jestli stojí o to, aby tam stavební pozemky byly nebo nebyly. Já už to nemohu. Takže já vás taky upřeším. Jak to bude postupně? Já už se ztrácím. Ještě bych chtěla upozornit na to, že v návrhu aktualizace územního plánu v té lokalitě Kostelíče jsou označeny limit funkcí jako využitelnosti území a území artéských vod. A chtěla bych vědět, jestli se někdo zabýval tím, co v tomto území je možno stavět nebo není, protože prostě oni tam sice do těch mapových podkladů tu limitu namalují, ale pak už se to jako nikde neprojeví. Jestli mě rozumíte, třeba tam vůbec není možno další stavět. Já to zkusím zhrnout, jenom co jsme od nás slyšeli, když tak potom v to doplňte. Čili jednak jste se ptal trošku o vymahatelnosti regulační plány. Já se to pamatuju. Tak začneme těmi varianty konceptu nového územního plánu. Byly tři. Byl jeden hodně dostavitelný, jeden méně a jeden zelený, se tomu říkal. Proč teďka řešíme nový územní plán? No, protože jsme tady projednávali jako samostatný blok, ale nikdo tam neřekl, proč je opravdu veškerá bytová výstavba pro nového územního plánu Brna je situována na lokality výše. Díky tomu, že jsem měla velkou určitou působnost jako zpracovatel územního plánu připravovaného, tak vím, že lokality byly vytipovány ve všech městských částech. A ve všechny městské části s tím bojují, takže není to doopravdy, toto, není to jenom problém Líšně, je to všech městských částí, takže toto doopravdy... Díval jsem se. Doopravdy 90% veškeré bytové výstavby je tak ale říkám, dneska tady nejsme kvůli novému územnímu plánu, to je jiná debata. A myslím si, že až se budeme vyjadřovat k návrhu, to je další krok nového územního plánu, tak určitě budeme mít jako městská část Brno-Líše možnost se vyjádřit. Takže to byl jeden dotaz. Další bylo, my už jsme řešili s panem starostou možnost toho, že jak byla první iniciativa vlastně proti územnímu plánu vznikla první petice, která tady byla, tak že by vlastně se v té lokalitě nestavilo vůbec. Proč se tam nedá stavit vůbec? Nedá se tam stavit vůbec proto, protože je tam nastaven v platném územním plánu index bydlení, plochy bydlení čistého, což pro nás, jako pro městskou část, znamená, že všechny, když uděláme změnu třeba na zahrady nebo na zeleň, tak máme povinnost náhradu škody ze stavební parcely. A doopravdy víte, že budou všichni majitelé souhlasit a dobrovolně městské části podepíší, že svoji stavební parcelu převádí na zeleně. Musí souhlasit všichni. Musíte mi takový ukázat. Já si nedovedu představit, že mě to bude dobrovolně. Prosím, a ještě nám to dal písemně. Kdyby toto bylo výborně, my to bereme. My s tím souhlasíme. Pan starosta říkal, že by byl rád, kdyby se tady v této lokalitě nestavil. Takže to máme asi zodpovězeno další.
Dobře, znehodnotíte ho a dáte mi to písemně? Jako co? Že budete tam mít zahradu, jak říká tady paní Hanna. Ne, ale říká. A ještě si zaplatíte změnu. Já jsem mluvil asi s dvouma třetinama těch majitelů a všichni tam samozřejmě chcou stavět, nebo to chcou prodat jako stavební pozemek. Já se vůbec nedivím, je to jejich vlastnické právo, takže plně to respektují, nic jiného ani nezbývá a prostě skutečnost je taková. Je třetiny obecné? Těch majitelů, co tam dneska mají ty pozemky jakoby zahrady, ale jsou v územním plánu od roku 94 jako stavební. Tak ti majitelé samozřejmě říkám, musíme to respektovat a je to asi v pořádku. Chcou tam dostavět pro další generace své rodiny, anebo tam chcou ty palce vypravat jako stavební, což má samozřejmě úplně jinou hodnotu než zahrady. Naši potomci už tady nebudou vyšší bydlet a oni nebudou na ně navázáni a jsou ochotní pak to lehce prodat. A potom nastupuje tento další možnost, právě jině ten regulační plán, některé ty dokumenty toho územního plánování, které můžou jako další krok uhájit ty pozemky, jestli mi rozumíte. Ono, na jedné straně to mohou být jakoby nějaké nástroje územního plánování, protože regulační plán může stanovit počty těch podzemních, počty těch nadzemních podlaží. Já jsem ten regulár, který neplatí, tady uváděla z toho, abyste nám viděli, vlastně, co všechno tam bylo dáno tenkrát. Jo? Vlastně počty nadzemních podlaží, tvar střech, uliční čára, stavební čára. A jenom tady asi nepadla jedna důležitá věc, že při schvalování toho regulačního plánu jsou účastníci samozřejmě všichni majitelé těch pozemků, oni se tomu musí vyjádřit. To je ale úplně jediná kauza. To je samozřejmě etika našeho národa. Jako
té ploše rodinných domů se můžou stavit, jako co je navřazené, jestli ten územní plán nebo to, co vystavit, které je naše plán, protože jako rodinný dům se považuje jednou, který má tři podlaží plus podkroví, takže tím pádem by se pak ti budoucí stavebníci mohli dožadovat toho, že se tam postaví ty tři podlaží plus podkroví a měli jsme na čtyři podlaží. Takže územní plán a regulační plán jsou pro nás závazné, což znamená, že zde, když si ukážeme nyní stávající územní plán, zde není stanovená výška podlaží, nebo výška toho objektu. Takže pro mě, jako vedoucí odboru, bude důležité regulační plán, kde bude jednoznačně stanoveno, jak ten objekt bude vypadat, jakou bude být klíční čáru, jak bude moci ty díky podlaží do hloubky. Takže regulační plán je upřesnění toho územního plánu. Ale my tam budeme, stále tam budeme dodržovat bydlení čísel. To musí být souhlas, regulační plán, aby byl schválen. Zeleně tuto krásu nikdy nepřebije,
dneska máme oblast Přeberiška, kde se bavíme o nějakém psychotérné zajímavě, proč zásadně územní plány jsou dělány jako placky a nerespektuje se tam třetí osa. Já vám řeknu příklad, můj kolega byl ve Švýcarsku, za Banvo, Kloza nebo Ženevě, provázeli je tam architekt místní, přivezli je k jedné nádherné stavbě, oni všichni z toho byli odeštěni, a on řekl, a toto se nám ještě už nikdy nesmí opakovat. A když se ptali proč, tak řekli, protože odsud nevidíme zasněženou odsud Špice. Neboli tak se naplácají jakási čísla 2, 4, 1, 2, to nikomu nic neříká, protože dneska virtuálně vytvořit tu krajinu s těmi městskými tradicemi je úplně bez problému a každý by viděl, jak to tu krajinu vylepší a pomůže. A to tady nefunguje. Takže na konečný závěr chtěl bych tady poděkovat, že jo, že městská část vlastně včera tady s aktivisty se tady tomuto začíná bránit. Protože když se podíváte v hlavně vlázeň, garáže, já nevím, komu se to líbí, přijíždíte do Brna, vidíte reklamu na Bauhaus, místo Spielbergu a tak dále. Takže myslím si, že tady takovou sjednoceným tlakem by se dalo něco udělat, které má hlomavý, že se to jednoduše nepřijde. Děkuji vám. Podívejte si, já ještě bych řekl jednu věc. Tady všichni jsou tak skoro nikdo nekontestoval, že by se tam absolutně neměl stavit. A celá ta reakce, kterou jste vyvolali vy jako aktivisté, nebyla proti tomu nestavně, ale jak stavně. A to je právě ta otázka, kterou myslím, dneska společnost nejprve vůbec nerespektuje, rozhodují peníze, protože na metru čtverečním se dá postavit jedno patro s podobnými základy, nebo 80 pater s relativně vysoce nízkými náklady na ten dekaštereční a jsou tady developři, který ty zastupitelé si namotají na klas a tím odsouhlasí všechno, takže s proměnutím tím městská část výšky, když se tady sjednotíme, tak proti ním probojujeme fakt, protože byste museli proti tomu postavit nějaké akci možná 2 miliardy a pak bychom něco probojili. Takže je to trošku zapálená řeč, ale technicky dovedu vysvětlit a tak dále, ale to je ten problém. Že tady nikdo neřeší Brno podle mě a Líše taky, nemyslím na vás, urbanizace. Prasníte tam barák, ať na něm co nejvíc vydělá. To je cíl. Podívat se na to celý svět záležitost. No jistě, ale já si myslím, že já bych vám chtěl, že to jsou tady vůbec nefunguje úřad hlavního architekta. Protože když na tý dovolující přijdou a všechno uděláme tady to a to, tak je to zároveň výkonný výkon. Protože moc jsem někde viděl Špirze, moc jsem někde viděl to, moc jsem to, takže 3 patra žádných 85. Jako cenné usladky, elektra, usladka, tak tak dále. Takže já bych vám hrozně chtěla odpovědět. Ne, je přetrumfluji. Ne. Dneska vládne koruna, nikoliv rozum, protože vy jste nejlepší propagátor dnešního zasedání regulačního plánu. Takže já myslím, že byste dneska byli proti vám úplně nic, protože vy jste vlastně řekl všechno, protože doopravdy ten regulační plán budou dělat odborníci urbanisté a zachovají určité i pohledy, protože všichni tady jsme se zhodli, že ta lokalita je doopravdy výjimečná svojí polohou, svými pohledy. Takže doopravdy tento regulační plán, o kterém se dneska bavíme, který potřebujeme podpořit, je o tom, že bude zachována ta lokalita, budou zachovány ty pohledy a vy jako občané do toho budete moct mluvit a zasahovat. Jak vy říkáte, ty architekti, urbanisti, doopravdy myslím si, že co jsem měla možnost zatím poznat, zastupitelé vedení městské části, svůj odbor výstavby, všichni se snaží o to, aby ta lokalita byla doopravdy podle představ občanů a byla doopravdy v souladu s tím, co byste tady říkal. Představu si to netýká vás, týká se to těch, kteří jsou na místě, rozhodují a bohužel mají tu moc. Musíte se dobře rozhodnout, kdo budete volit na magistrátu města Brna. Všechno je řešeno částečnými hodnocemi, ale prostě
vysvětlení je těch cíle. Prosím to opravdu, že to prostředí se ke všemu zemí hlavně vyjadřuje a dává svá stanoviska, takže opravdu je to další ještě. A jenom velmi krátce, prosím pěkně, já bych teda nechtěl bydlet ve Švýcarsku, mě se chvíli tady, já jsem tohle tady dělal, tady své kořeny. A chtěl bych to zase tak trochu zhrnout, v tom smyslu pan Zavřel tady mluvil o té řadě nárůstu 1000 obyvatel v Líšni v budoucnosti, nebo v blízkých letech, vzhledem k tomu, že tady zaznělo, že jsme to většině podobní, kde se to dobře pamatuje, nebo tak nějak, prosím pěkně, zcela jistě některou politickou stranu napadne, že ve svém programu volebním a předvolebním bude mít odtržení Líšně od města Brna. Pokud tedy jste všichni za to, tak to stranu podpoří. Myslím, to je jediná možnost, protože pokud to vnímáte, tak opravdu ten nepřítel, ten, který tady dělá potíže, tak to je magistrát města Brna. Ten tady prostě zlobí, ten dělá to, co my nechceme. A když my voláme na svou radnici, k odpovědným voleným osobám a k úředníkům odpovědným, tak oni říkají, oni myslí, předali připomínky, oni to nerespektují. Tak prosím vás, pěkně město Lýkány se to jednoduché rovnice dělo to, že je tedy potřeba, abychom ten magistrát města Brna měli až za tím obcem. Protože ono to tak bylo i v té nedávné minulosti, jinak bychom tady neseděli, tady jsme tady vysadí ovoce, jako tady zrovna, kde sedíme dole byl Písky, tam byl Výčalo. Prostě ten tlak, tady když je hodně, ten tlak na to, aby se tady stavělo, tak byl, je a bohužel bude. Proto znovu opakuju, jestliže si někdo chce postavit svůj rodinný domek, si se toho střechou na pozemku, který mu patří, anebo který někomu prodá, protože potřebuje peníze, a když se ho splnili, tam vznikne tam ten domek, tak nech tam vznikne, nechci nikomu omezovat, to je svaté právo každého majitele pozemku. Ale tak, jak tady bylo nastíněno, že tam můžou vyrůst různé obludy a různá obludání, tak prosím vás pěkně, to máme ve svých rukou, to můžeme ovlivnit skrz politiku, skrz tu komunální politiku. To je vlastně jediná cesta. Vám to zaplať za všechny aktivisty, politiky a úředníky, kteří o toto pečují a kteří nám to v podstatě tady dneska připomínají a zprostředkovávají. Děkuji. Kterou se řídí vztah mezi statutárním městem
a 29 zřízenými městskými částmi. Přesně se tam stanovuje, co je v kompetenci zastupitelů města a co je v kompetenci zastupitelů městské části. A je pravdou, že si dokážu představit určitá kompetenční jakoby místa v tom dokumentu, kde ta role městské části by mohla být posílena. A jednou z nich je právě pořizování nového územního plánu, kde by stačila, když to teďka zjednoduším a řeknu laicky, věta, že zastupitelstvo města Brna nemůže přijmout nový územní plán bez souhlasu městské části. Tečka. Jediná věta, tak by to stačilo. Prostě jednalo by se tak dlouho, dokud by se nedošlo k nějakému koncenzu. Ale samozřejmě celé to tkví v tom, že tu vyhlášku, čili ten statut města Brna, si schvalují sami zastupitelé města Brna. A možná se pár takových najde, ale těžko si dokážu představit někoho, kdo sám sobě krátí své kompetence. Což bylo by dobré, kdyby vůbec občané, když třeba jdou těm volbám, teď nevím, jestli to jako nějak navádět nebo takhle, ale třeba i ty své politiky, které volí do těch městských částí, aby se je snažili prosazovat i do toho magistrátu, aby ta provázanost mezi městskou částí a magistrátem byla vlastně co největší. Já bych tady k tomu ještě měl dodat tady a tak apelujte na ty životní prostředí. Podívejte se, co dělají ochranáři třeba s milionovou stavbou na dálnici na Děčí. Přes Český Středohoří, jak se tam bojuje a jak se jak tam mají připomínky a musí ho jim brát potaz a jsou se stát s nimi a tady ti združení. Protože pak tady, bo to není tady stavě, ale pak tady je to předvědění a tady zvědění, že to je Moravský prás. No a je to chráněná krajinná oblast. To je potřeba. Já jsem dopravní inženýr, aby každou blbou stavbu nebo nějakou železnici si tam vymrčeli, kdyby tam neměli třeba odlišňovací stěnu, si tam nastavili odlišňovací stěny, jak se říká, živelně, a už ani nepočítali s tím, že tam bude třeba se dělat přítruh a když se to bude zase bourat za dva roky a zase se to bude posouvat. Ale to fakt bojujte za tu líši, tady apelujte na to životní prostředí, to není jenom stavět a stavět. Tam je lokáři, pojďte si jako pan Amazon. Jo, tam mají pozemku a toto, už tam mrčí, tam ty části, že tam nemají sjezd na tu dálnici. Pozorujte se, já vás přeruším, já si myslím, že už se pak pochopujete. A myslím si, že z toho, jak se tady bavíme, tak je jasné, že prostě se tu situaci snažíme vyřešit buď jako aktivisti, tak jako zastupci městské části. Takže určitě jako... A vedli se bych tam třeba zajímalo, kdo je vždycky v pozadí, kdo to tam protlačuje. Plán, jestli tam uvažovat na to přizvolit cestově.
znamená se, že to nevím, ale je v podstatě to hodně omezený z hlediska příjezdu. Myslím si, že to hodně zatíží, když teda výstavba stávající lidí na obecně záležského. Jako jestli řekne ano, je to dobře, ne. Může se stát, že řekne ne, prostě tady, ale má, už tak nyní máme index pohlažních plot, máme tady povolenou zástavu. Takže teď se tam může stavět, aniž by kdokoliv cokoliv prověřoval. Není to nepopulační plán, ale opravdu lepší v tom, že to prověří. A může se stát tady jednak teoreticky, když ten regulační plán, protože když se tam stavět nedá, tak tím pádem se to jako nějakým způsobem jenomže regulační plán musí být souhlasem zemí plánu. Aha, a jsme zase, to je druhý kruh, akorát může, ano, regulační plán může snížit zástavu, aby vám tam nejezdilo 1000 aut, ale třeba jenom, jak vy říkáte, 200, jo? Protože tam to opravdu jde o to, že zatím je tam nastaveno jakákoliv výstava. Když to ten regulační plán nastaví o to, že tam bude nízkopovlažní zástavba, pro jeden domek, pro jednu rodinu třeba nebo prostě takové domky a umožní nám to, že ta dopravní situace tam nebude tak poliční, jako kdyby tam vzniklo třeba, jak tam byla ten jeden kde jsem to přehnala vrachodrav, anebo doopravdy bytová zástava, nebo vyloženě řadová zástava a podobně. Takže doopravdy regulační plán nám umožní korigovat i jakousi dopravní situaci. Říkám to tady pořád. Právě proto je ten regulační plán, aby jsme se jako občané k tomu zaprvé, bude se schvalovat zadání, bude schvalovat nebo rada městské části, prostě musí se složitě připravit zadání, už to nebude lehký úkol. Potom se udělá návrh a to musí být projednán z veřejnosti, z majiteli pozemků, určitě ještě i důkladní, takže to opravdu budou určitě i informativní, jak tady chodím na městské části, tak prostě probíhají i jednání mimo stanovené, které jsou povinná. Takže to opravdu informovanost občanů bude velká, viděla jsem v novinách Líšeňských nebo jak se to jmenuje, Líšeňské noviny, tak já se omlouvám, že to je trošku, tak tam městská část informuje občany o svých všech nových záměrech, takže určitě občané budou důkladně informovaní. Když možná řekla, co jsem si přečetla, vlastně všichni z majitelé rozhodnutí jsou vždy účastníci řízení, to znamená, že vždy se vyjadřují k regulačnímu plánu dalších dokumentů. Ale dokonce je tam stanoveno, že účastníci řízení jsou i majitelé pozemků dotčení. Právní výklad dotčení pozemku vůbec neznamená, že to je majitel pozemku. Že to je majitel pozemku třeba obtři, jestliže jsou to dotkne stavba, sítě, cokoliv. Takže to neznamená, že to jsou jenom majitelé pozemku. Tak a protože čas se nechýlil, pochopila jsem, že už jsme i uraný. Tak já bych vám chtěla chci ukončit, protože jsem řekla 12.05. Můžeme se zeptat potom, až to pokončíte oficiálně. Já chci slyšet občana. Jaký závěr uděláte tady z dnešního tady jednání? Jaký tady děláte rezumět? Chtěl bych vidět, jestli jste se udělá zápis, jaké rezumět se tady udělá. Já jestli si můžu dovolit to shrnout závěrem nějak, co vás tady vyjde. Všichni tady koukali, kdy mě znám. Mám pocit, že z tohohle pořizování nějaký záznam, že z toho se zemí, takže netuším na kolik zápisy, ale mám pocit, a domluvíme se takhle s paní vedoucí, potažmo požádám o pomoc paní Dubrovskou, abyste měli situaci hodně zjednodušenou. Požádala bych vás všechny na základě nějaké námi zpracované výzvy od stavebního úřadu, kterou rozešleme a
A nebo to se domluvíme, buď pošleme teda přímo, rovne se pan Kozel, anebo můžete se i ostatní vyjádřit u paní Dobrovské, s tím, že dáme nástřel, že městská část má zájem zaktualizovat regulační plán, zpracovaný regulační plán na Kostričku a po vás jako po vlastnících pozemků přímo v lokalitě, potažmo pozemků navazujících na lokalitu, bychom chtěli váš souhlas, to znamená na ten papír, který nám vrátíte, co dostanete domů, napíšete souhlasím se zpracováním, nesouhlasím se zpracováním. To je základ pro to, abychom mohli vstoupit k jednání s pořizovatelem územního plánu a předložit mu požadavek o zpracování regulačního plánu za námi daných podmínek. To znamená, on to otočí proti nám, pořizovatel, a bude chtít, aby se městská část na této akci spolufinančně nebo podílela spolufinančně, to zase bude na rozhodnutí zastupitelů, ale veškeré podmínky, které tady dneska zazněly, my dáme do toho požadavku pro pořizovatele na zpracování a aktualizace regulačního plánu. Netroufám si říct termín, do jakého bychom toto mohli vám poslat, myslím si, co máme dneska. Větem do konce května, června, paní jednouci, do konce června jsme schopni takový papír poslat vlastníkům pozemku, já myslím, že jo. To není takový problém. Myslím, že to chce trošku nám rozmyslet, dobrý. Tak děkuji, já bych chtěla ukončit za závěrečný souběh. Děkuji vám, že jste přišli a že jste tak aktivní a zajímáte se o všechno. Ten záznam skutečně, doufám, že jsme ho natočili správně, tak bude umístěný na portálu bližší, případně městská část, může použít nějaký odkaz, to aby se na něj taky dostala a můžu ho zviditelnit prostřednictvím svých stránek. A myslím si, že jsme se dozvěděli něco o tom, co my můžeme dělat. Můžeme nějaké, samozřejmě budeme v kontaktu s městskou částí a zkusíme nějakým způsobem pracovat třeba dál na tom reguláku. Co se ještě týká zápisu z toho jednání, tak pokud je mezi vámi nějaký dobrovolník, který je schopný to vyrobit, tak ať se mi okamžitě přihlásí, protože já to kapacitu teďka nemám. Ale spolíhám na vás, že to uděláte, když chcete zápis, tak si ho udělejte. A doufám, že se tady týká prvé a naposledy, ale že budeme dále pokračovat. Proč by to měli dělat i občanům, kteří dělali radice ten zápis? Proč by to měl tady někdo spolit? Je to záležitost všech. Já vím, že tady to mají někdy svůj názor, ale vy to organizujete za chvíli, že právě zápis. Takže sami je to skupení občanů taky, takže i tam je prostor právě pro takže většina lidí se nevyjádří, no, to je zase problém. Já jsem si vyrábět politiku, když se tam nezvolený.